Dobrý večer, mé jméno je Petra Lišková, jsem šéfredaktorkou Berounského deníku a dovolte mi, abych vás přivítala dnes na akci Česko zpívá koledy. Jsem strašně ráda, že jste se tady takhle sešli. Vím, že adventní čas je velmi hektický, proto ve všední den navíc si udělat 6 hodin večer čas je pro řadu lidí problém, ale o to víc si vážím toho, že jsme se tady takhle setkali a že si zaspíváme společně koledy. Ještě než začneme, tak bych trošičku představila akci Česko zpívá koledy, kterou pořádá regionální deník, v tomto případě Berounský deník společně s Českým rozhlasem Region. Tato akce se koná po čtvrté a věřte tomu nebo ne, ale zpíváme 6 hodin, začneme zpívat na 570 místech v celé České republice. A navíc se letos k nám přidají i krajané v zahraničí, a to v Madridu, v Mnichově, v Aténách, v Bayerische Eisenstein, v Miláně, Telegata, ta je v Norsku, kdybyste náhodou nevěděli, dále Istanbulu, Utrechtu, v Římě a Doha, to je Katar. Takže i tam si krajané v 6 hodin začnou zpívat s námi koledy. Ta akce vlastně spočívá v tom, že opravdu úderem 18. hodiny si všichni začneme zpívat koledy, které vyšly dnes ve zpěvníčcích v Berounském deníku. Pokud jste je nezískali, ještě můžete tady u toho našeho stánku nějaké zpěvníčky získat. A i kdyby ne, tak jsou to tak, řekněme, notoricky známé koledy, že určitě se všichni chytíte. Všichni je musíme znát. Takže já vám ještě jednou děkuju a velký dík samozřejmě patří také městu Beroun, protože jsme se stali součástí programu Vánočního adventu a už po druhé jsme vlastně součástí tady té akce. A úplně to největší poděkování patří Základní umělecké škole Václava Talicha v čele s paní ředitelkou Martinou Reitmajerovou a všem sborům, které tady dnes vystoupí. Jsou to krákorky, meluzínky a přípravky. Tak, a teď bych předala slovo paní Marce Bergerové z Městského úřadu Beroun. Děkuji vám. Já jsem vás jenom přišla pozdravit a popřát vám krásný podvečer spolu s písničkama a omluvit paní starostku a oba dva místostarosty, kteří jsou bohužel tak pracovně vytíženi, že nemohli se zúčastnit této skvělé akce. Takže já vám přeji příjemný večer a myslím, že akce může vypuknout. Děkujeme vám všem, ale připojte se k nám.
Je to program, který vlastně už dělá Základní umělecká škola Václava Tadecha 2. rokem, jsme tomu velmi rádi, ale od vás čekáme podporu, nejen tu, že tady s námi stojíte a tleskáte, i zpívejte s námi. Takže kdy pak se vám povede, že na jevišti uvidíte tolik dětí, krásných, úžasných muzikantů a kdy si s nimi budete moct zaspívat. Takže zpívejte prosím s námi. Následuje známá koleda Narodil se Kristus Pán. Života čistého, z rodu
Já bych velmi ráda poděkovala našim nejmenším žáčkům, což jsou přípravné ročníky, za to, jak nám vydatně pomohli. Pro ně to bylo první vystoupení a ty vám posíláme dál. Myslím, že si zaslouží nějakou odměnu. Odejdou i meluzínky, což je malý sbor. Na nebesích hvězdička vychází, že se nám narodil Syn Boží, že se nám narodil Syn Boží. Narodil se ve veliké chudobě, neměl než 2 andělíčky při sobě, neměl než 2 andělíčky při sobě. Ať s námi